Dobré ráno, já doufám, že se mě hned po ránu takhle zase neleknete. Možná tam dám radši filtr, ještě uvidím. Chtěla bych vás přivítat u mýho dalšího videa, a to bude zase vlog. A jedu na Zlatou Podkovu, co jsou závody ve všestrannosti. Tak vás chci vzít s sebou a byste se podívali, jak to funguje a tak. Vlastně první start začíná v 8 hodin a vzhledem k tomu, že já jdu zas fotit, tak tam musím být přesně. Takže to bude sranda. A musím nachystat věci pro mě a pro Vicky sebou. Vicky hlavně jídlo. A hlavně tady mám ještě nějakou nedodělanou práci z večera, protože jsem šla spát až po 11. hodině. Tak to musím dodělat. A vůbec se mi nechce a šla bych spát, nejsem vůbec zvyklá takhle brzo ráno vstávat. No tak já se vám pak ozvu zase někde v cestě nebo až budu na místě. Tak zatím, ahoj. Vypadám furt už trošku líp než předtím, i když ty pytle od očima jsou fakt super. Doufám, že zmizej v průběhu dne. No, ale o to nejde. A že si tady v klidu na zahradě piju kafe, tak jsem se rozhodla vám říct něco o Podkově, co to vlastně je. Aby někteří lidi to neví, jo? Takže bych vám to ráda řekla. Zlatá Podkova je vlastně seriál závodu, který se jezdí po celé České republice. Vždycky jeden víkend je třeba v Humpolci nebo v Pardubicích, teď je v Lošticích, alias Žadlovice, to jsou hnedka vedle Loštic, ale říká se to Loštice. Takže tak. Jsou to vlastně závody ve všestrannosti, což jsou vlastně většinou dvoudenní nebo třídenní závody. S tím, že se první den jede parkour, druhý den drezura a třetí den crossy, neboli military, nebo přírodní překážky. Je to vlastně něco na principu steeplechase u dostihu, akorát s tím rozdílem, že tam jede jeden kůň. Každý kůň si jede sám za sebe hezky a z toho se pak hodnotí. No a v Lošticích bývají dvoudenní závody, což vlastně dneska, což je sobota, tak se jede jenom parkour a drezura a zítra v neděli se jedou crossy. Stupně soutěží vám úplně neřeknu, protože to sama nevím. Jsou vymezené soutěže pro poníky, vím, že je nějaký Z-ko, Z-L-ko, ale já se v tom až tak moc neorientuju, takže já doufám, že mě tady nějaký krosař nebo militarář, všestraňák, já nevím, jak si říkají, neukamenuje, že tady plácám hlouposti, ale tohle fakt říkám jenom věci, co vím. V těchto soutěžích je vlastně nejdůležitější ta drezura, protože vlastně na tý se dá hodně získat a hodně ztratit. A parkour, když vysloveně nezhodíte nebo nevyšticujete, to stejně platí u crossu, když vlastně vám ten kůň nevyhne, tak vlastně na tom není téměř co ztratit, akorát v tom crossu si musíte hlídat čas, nějaký vymezený čas. Nesmíte jet nějak až moc rychle, protože za to jsou nějaký penalizace a nejlepší hodnocení jsou ti, kteří prostě projedou ten cross čistě, že nevyhnou a vlastně přiblíží si nejvíc k tomu času. Doufám, že to tak je, že si to pamatuju dobře. Tak a co se týká mě, tak už mám udělané to, co jsem potřebovala. Zbývá mi dochystat pár věcí a oblíct sebe, oblíct Viktorku. No hlavně jít vzbudit Pavla, protože on ještě spí a já potřebuju nejpozději o 7:30 výjíždět, abych tam fakt stihla bejt a abych si stihla před startama obsat startky lidí, který jedu nafotit. Takže už si teď půjdu dochystat zbytek těch věcí, protože mám strach, že zase nebudu stíhat. No a pojedeme. Hrozně se těším.
Jo, a jinak, asi jsem vám to zapomněla říct, ale vlastně v Lošticích, tam, kde se jede dneska ta podkova, tak jsem tam chodila na praxe ze školy, takže já to tam všechno dobře znám, takže tam budu mít kupu známých. A bude to fajn, bude to sranda. Fakt se strašně moc těším, protože jsem dlouho na takovýhle žádný koňský akci nebyla. A ta podkova je prostě vždycky taková v tom příjemném duchu a je to tam fakt strašně fajn. Tak doufám, že nám vydrží hezký počasí, zatím to vypadá, že to bude fajn, že to bude hezký. No. A já vám potom natočím něco z cesty, z příjezdu. Uvidím podle toho, kolik bude koní vlastně tam ve stáji. Tak vám ukážu i stáje, kam jsem chodila na praxe, ale to uvidím, jak tam bude místo, protože většinou na takovýchhle závodech je spousta koní. A většinou jako motat se tam s kočárem se mi asi moc dít nebude, protože holky tam určitě dojedou později, ne na 8 jak já magor. No, ale ze začátku bych vám mohla ukázat aspoň ten park, protože tady je fakt hezký. Jsme na místě, já bych vám chtěla jenom ukázat tam tu budovu, která není skoro vůbec vidět, protože tady je strašný bordel. Ale tam jsem bývala na intru, je to takový zámeček a tady vlastně je jízdárna, ono to ještě není moc vidět. A tam jsou pak stáje a já jsem... Počkejte. Ale fakt jako totální, protože to je demence největší. Já jsem si doma zapomněla paměťovku, takže sfocení bude tak možná velký prd. Ale doufám, že mi zavolá brzo kámoška, která sem pojede a koupí mi tu paměťovku. A ne, jestli to vidíte tam, tak tam už lonžou koníky chystají, za chvilku je start. Tak já doufám, že stihnu dojet do té doby, než mi pojede někdo z lidí, který mám fotit. Takže tak. Tady je parkování pro koně a oni koukám, že se na tohle to pěkně vyprdli a ani to neposekali. To je prostě... Jinak touhle cestou jsem chodila x let na praxe. Krása. A jsem pěkně nasraná, protože jsem úplně blbá. Mají vyloženýho koníčka. No tak já jsem teď dovolala Sevičku a prej mi tu paměťovku koupí a dojedou zhruba za hodinu. Takže aspoň, že tak. No, jsem prostě vůl. Lidí a mě tady to trapný natáčet. To jsem byla zatím jenom u stájí. Jak tam už se závodí, tak musím trošku spěchat. No vlastně nemusím, já nemám paměťovku. Já doufám, že mě bude slyšet, když šeptám. Ale já se cítím fakt jak dement. Jo. Jinak tady tohle byly vlastně naše stáje. Praxe. Já jenom trošku nakouknu dovnitř. Abyste viděli, jak to tam trošku vypadá. Tak tady přede mnou jsou ohrady. A já mám ještě tak ani na 5 minut cesty. Tady tudy a budu v parku. Nevím, jestli tam jsou vzadu koníčci, nevím, jestli je vidíte. Ježiš, tady jsem tak dlouho nebyla. Přišla na mě první krizová, nebo spíš druhá krizová situace. Potřebu strašně čůrat po tom kafi. Jsem doma nebyla a doufám, že tady budou nějaký tojky nebo něco. Nebo se fakt počůrám. Ježiš, jinak je Viktorka s lobidlo malý. Ty se mračounuješ. Co? Jde na koníčky se podívat. No, tak to je parkour.
Tak, tamhle se jezdí drezury, já nevím, kde se mi to vyplo, protože mi volala kámoška. To ještě chvilku sedíme a čekáme na ně, já mám nějakou vnitřní paměť toho foťáku, takže si asi u fotek trošku snížím kvalitu, abych tam mohla udělat nějaké fotky. A uvidíme, no, snad oni do hoďky dorazí a snad to nějak zmáknu. Tyjo, jsem naštvaná na to, jak jsem to všechno krásně stíhala, jak jsem naštvaná. Víď, Viki? No jo, uvidíme, ale to je hezký. Aktuálně jsem u parkouru, tam skáče koník, úplně teďko možná skákat tady, tak vám to rovnou natočím. Já nevím, jestli jste to slyšeli, doufám, že ne. Ale konečně mám tu SD kartu, takže je to fajn, takže už mám některý nafocený, který jsem potřebovala, teď je budu fotit na parkouru aj. A doufám, že to nějak zmáknu, ještě těch pár mám, takže. A je hrozný teplo. A já mám legíny, jak dement. Vicky se tady vyvaluje. A je to krásně. Tak já mám právě obědovou pauzu s Viktorkou. Koukám tady na koníčky, jak jezdí parkoury. Hop. Tady za mnou teda opracovávají na drezury. A mám strach, aby mi neskončili na zádech. To je strašný hit, ale mě se nechce nikam přesunovat. Musíš to dělat takový sezení. Viki. Ale asi budu muset, protože Viktorka je taková protivnější. Tak, aby jsme neplašili koníčky. Tak nakonec jsme se přesunuli do stínu, tady na lavičku, kde máme krásný výhled jak na parkour, tak na drezury. A myslím si, že tady bude možná líp jak tam. Viktorka půjde asi spát, takže aspoň mu být chvilku klid. A už mi je fakt hic. Ještě mám ale na focení spoustu koní a budu fakt končit asi až na fotím posledního. Tak pak pojedem domů. A možná, když se mi bude chtít, tak pojedeme sem večer, bývá zábava, vždycky nějaká kapela. Tak možná pojedem na zábavu poslechnout. Uvidíme. Každopádně teď jdu fandit a fotit a odpočívat ve stínu. Můžete. Dobrý, Viki. Tak já vás vítám u nedělní části tohoto vlogu. Omlouvám se, že už jsem se pak neozvala, ale byl strašný hit, jsem byla úplně hotová. A stejně tam sedělo furt to samý dokola. No, takže dneska se pojedou krosy. Je teda 17:30, takže vstávám ještě dřív než včera, protože je hodně koní a začíná se už ve 7:45 se soutěžema. Dneska teda jedu s mamkou, tak uvidím, jestli budu vlogovat, nebo jestli ho natočím jenom pár záběrů. Jinak jsem se včera krásně spálila, no to asi. No, ale dneska je takový jako pod mrakem, tak jsem zvědavá, jak to půjde. Doufám, že teda nezačne pršet, to bych fakt nerada, no. Jinak na té zábavě jsem včera nebyla, protože jsem fakt už byla mrtvá. No, tak jo, tak já vám pak natočím zase nějaký záběry z krosu. Tak se zatím mějte.
On tam totiž skočil jak hovado, ty bláho. Však je teplo dneska na koupání. Se vám tento vlog líbil a uvidíme se příště. Ahoj.